další den, tentokrát slunečný. Takzvaný hiking day, ale před hiking jdeme na Borsheet Castle, který je po cestě. Teď jsme dorazili. A dálce máme samochod. Dálce máme samochod. A jdem. Tak dneska už se nám po dvou dnech zase ukázalo sluníčko. A tak jsme vyrazili pro změnu zase na hrad. Borsheet. Ale ne, jdeme trekovat na chvíli. Přesně 12 hodin odpoledne nebo v poledne a vstupujeme na druhou etapu Escapade na Lee Trail, což je vlastně nejslavnější tracková trasa Lucemburska. Jedna z dostala nějaké ocenění evropské. Ukazuje nám to tolik, jo. Tolik. Vidíme to, vycházíme vlastně z Borsheetu a budeme končit Hochscheidu. Takže vzhůru dolů. We're not okay. I look into your eyes and see you fade away. No, we're not the same. It's like we're on two sides of the Milky Way. Somehow we got used to the problems. Baby, we got used to falling. I'm tired of feeling blue when I lose myself to love. Yeah, I just wanna lose my breath. Yeah, I just wanna lose my breath. Překrásnou přírodou. Že pokračujeme překrásnou přírodou. Ty už se chystáš otevírat bránu? Nebo co ty? Ne, štve mě ta frakce, ta šňůrka. Ty jsi zabila buchana. Krása. Do you agree? This is not the way it is supposed to feel. Oh, and I can see there are different paths laid out for you and me. 'Cause baby, I'm a true believer, and I wanna stay true to my feelings. I'm tired of feeling blue when I lose myself to love. Yeah, I just wanna lose my.
jdeme trailem a já jsem si vůbec nevšimla, že nade mnou byla zřícení na hradu, který není ani na mapě, ani na jedné, ani na druhé, nikde není žádná zmínka o zřícenině, která tady takhle činí na kopci. No, já jsem šla a Marek, hrad. A já jsem se dívala do údolí, kde, a přitom byl nade mnou vlevo. A není o něm ani zmínka nikde. Takže je to možná strašidelné. Tady trošku. Tak a první vesnička na cestě. Dierkirch. Dierbach? Ale proč říkám Dierkirch? Dierbach. Dierbach. V krásném, tady jsme vylezli z lesa a přímo se nám otevřel tady ten hotel. Co? Tam jsme někde šli po těch skalách, protože tam bude ta zřícenina. Zatím určitě. No paráda tady, krásné moc. Jaký hotel. Stezka vede přímo k hotelu, to je dobré. No tak ten je super. I takové cesty. Se bojím, že mi to sklouzne a spadnu s těma strojama do bahna. Ano, prosím, pomozte jí. To by byla taková sranda, kdyby si spadla do bahna. A teď já. Překrásný les. Šťanovitý. Ty jo, to je až nahoru. A svačinka kajší na cestě kempu. Kajší. Byla možná v půlce jsme. V půlce, no, zhruba. Nějaký kemp. Tady to bereme domů, no to potřebujeme. Jo. Tady můžem branku vzít i domů na zahradu. Kou. Tož potřebujeme. A tohle přece. Co si nemůžu zapamatovat? No ten název. Goebbels Mühle? No, já bych si zapamatovala jenom to Goebbels. No, víš, já jsem si zapamatoval. Ten byl s tou. A Kouhofová jí hrala. Byla jsem na tom s mamkou v kyně. Ježíš, jak se to jo, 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 ta, co byla s tím, v tom. No. Přesně tak. Jo. Takže jsme v Goebbels Mühle, ve vesničce, mají tady krásné nadražičko a právě jsme říkali, že to tady je bomba v tom, že ta Escapade Trail, Lee Trail, je taková pestrá, že procházíte vesnicema, teďka kempem, teďka právě železniční stanicí tady a jdeme dál. Opět natáčíme do přírody směrem vzhůru. Tak, další etapa cesty, krásné údolíčko. A tam vzadu, zkusím přiblížit, je vlastně naše, dá se říct, ano, dá se říct výchozí stanice, Bullshit. Jsme zhruba za polovinou naší cesty, trailové, a tam je vidět dnešní výchozí stanice, hrad Bullshit, kde jsme startovali a tady všude jsme šli a tam ještě všude jdeme. Nevím,
jestli to jde slyšet, ale procházeli jsme teďka nějakým útulkem, nebo co to bylo, strašně moc psů, strašně moc ohrad, a teď to začalo vít a štěkat, ale šíleně, nevím, jestli to jde slyšet. Převážně husky. Tak to je brutal. A tady je převozník auty, ne? Teda převozník psů, to autíčko. Taky rachut. Tam se procházeli. Tak nám tady do cesty vstoupila jako řeka, no. Tak teď jako přemýšlíme, čí doplavek. Jo, to je jen kousek. Ty jsi takového hustého lesa, Kačo, ty se nebojíš? Jak? No tam pokračuje cesta. Musíme přebrodit, no. Jo. Op. No jo, hodně vody, no. Teďka pršelo. Dva dny skoro furt. Nebo dva večery. Celé večery. Tak je vody jak hrom. Ale tady by stejně byla. To tady prostě tak je. Přes tu cestu. Už se nám stmívá. Už se nám chmuří. Čau. Čau. Vy jste fajn mocný. Krásný. Ňu, fici. Ňuňu. Ňuňi, ňuňi. Krásný jsem. Jak jsou fajně chlupati. Do té zimy tady. No. Bubci. Samý lišejník. Super vzduch tady. A cítíš to i ten vzduch? Jo. Že je úplně takový neskažený. No. Tak to byla drapa tady nahoru. Docela. Poslední úsek trailu a za kilometr jsme v cíli druhé etapy. Sometimes we act like a fool, not aware we're troublemakers. Sometimes we try to be cool, not being givers, only takers. Stop for a minute, stop and breathe for a minute. Don't get over your head, try to listen instead, won't you? Think for a minute, who you wanna be for a minute. Don't get over your head, you're like everyone else, aren't you? You could gain from being a bit nicer, know when to talk and when to shut your mouth. Feel so moody, always such a fighter. Try to open up your mind sometimes, you'll be just fine. Přicházíme do vesničky Hošín. Úspěšně jsme došli do cíle trailu.
A musíme se přepravit autobusem k autu. A neuvěřitelná věc, Lucembursko je jediná země a první země na světě, která má zdarma autobusovou a vlakovou dopravu. Takže paráda. Neuvěřitelná. Paráda. A pojedeme jenom chviličku. Na to, že jsme to šli, nevím jak dlouho, jsme ještě neskontrolovali. Ale autobusem tam jsme co by dup. Stop and breathe for a minute. Don't get over your head. Try to listen instead. Won't.